Dobrý den. Asi už jste někdy slyšeli o grupách, ale pravděpodobně jste se na ně ještě nikdy pořádně nepodívali a proto se díváte na toto video a společně se podíváme na grupy. Tedy napřed se podíváme na definici grup, pak si ukážeme nějaký příklad, co grupa není, co grupa je, zjistíme, co jsou to kosety a nakonec se snad, pokud to tu zvládnu odpřednášet, dostaneme k Simonově promisu, k Simonově slibu a zjistíme, co nám Simon slibuje. Začneme definicí o grupy, tak mějme nějakou množinu M a zobrazení hvězdičku. Ta hvězdička může zastupovat cokoliv, nějakou funkci, která bere dva prvky z té množiny M a vrací také do té množiny M. Takovéhle funkci říkáme operace. A dvojici M a hvězdička nazveme grupou, když budou platit následující 3 pravidla. První pravidlo je, že nezáleží na pořadí, v jakým tu operaci provedeme, tedy napřed, když provedeme x hvězdička y a výsledek potom s hvězdičkem se z-kem, tak by to mělo být stejný jako napřed provést y hvězdička z a tento výsledek se hvězdičkovat s xem. A to by mělo platit pro každý x, y, z v té množině m. Za chvíli si ukážeme nějaký příklad, kde toto platí a ukážeme si taky nějaký příklad, kde toto neplatí. Další axiom, co potřebujeme, je, že v té množině m existuje nějaký speciální prvek e, který má vlastnost, že když já ho z hvězdičku s tím xem zprava, anebo když ho z hvězdičku zleva, tak mi z toho vznikne zase to původní x. A tohle by mělo platit pro každý x v tom m-ku. Tady to ečko nazýváme neutrální prvek vzhledem k té operaci hvězdička. A nějaký jako běžný příklad, tak to je třeba, když by hvězdička bylo sčítání, tak ten prvek e je potom 0. Tedy jakýkoliv číslo plus 0 je to stejný jako 0 plus jakýkoliv číslo a je to původní číslo. No a to třetí pravidlo, který budeme potřebovat, je, že pro každý prvek x v tom m-ku existuje nějaký y takový, že když já provedu y z hvězdička x nebo x hvězdička y, tak mi to vrátí ten neutrální prvek. Tedy to y je nějaký inverzní prvek k tomu xu vzhledem k té operaci hvězdička. Opět u sčítání si to můžeme představit, že x je prostě nějaké číslo, třeba 7 a to y je potom minus 7, tedy minus 7 plus 7 je to stejný jako 7 minus 7 a je to 0. A vrací to přesně ten neutrální prvek. Tak je docela důležité si tady uvědomit, že napřed je to pro každý x existuje ten nějaký prvek. Tedy když mi nepřítel zadá nějaké x, tak já to y mám najít a není to, že bych měl nějaký univerzální y, který by byl schopný vracet úplně všechno. Ne, pro každý to x má existovat nějaký a ty y můžou být různý. Tak pro 5 je to minus 5, pro 8 je to minus 8 a tak dále. Měli bychom taky si nedbat úplně na to, jestli tam je zrovna hvězdička nebo nějaký jiný symbol,
ta operace je univerzální, nějaká operace, která má nějakou tady tu vlastnost a může tam být klidně hvězdička, může tam být křížek, může tam být klidně půl litřík s čajem, aby to video bylo pro děti. Může tam být téměř cokoliv, že může tam být, nevím, třeba nějaký multidimenzionální polynom, ale když tady to splní tyhle ty 3 vlastnosti, tak už máme vlastně vyhráno. No, my budeme používat asi nejčastěji ten křížek a pak je jaksi jednodušší o tom mluvit, protože křížek ten všichni známe, máme rádi a říkáme tomu potom sčítání a pak můžeme věci sčítat, ale pořád musíme mít někde na paměti, že to plus nemusí být sčítání v tom smyslu, jak my ho známe, ale může být definováno úplně jinak. Tak než si ukážeme nějaký první příklad toho, co je grupa, tak si myslím, že je důležité napřed ukázat, že ty pravidla nejsou samozřejmá, že můžou existovat některé plusíky, které 1, 2 nebo klidně všechna z těch pravidel nemusí splňovat. Představme si, že hrajeme třeba kámen, nůžky, papír a ten plusík, tak to bude kdo hraje proti komu a ten výsledek je, kdo z nich vyhraje. Tak třeba, když hrajou nůžky proti kamenu, tak vyhrává kámen. Když hraje třeba kámen proti papíru, tak vyhraje papír. No a když vyhraje kámen proti kameni, tak vyhraje kámen. To asi dává smysl, kdyby to bylo, že jak půjdou dál do dalších kol, tak když by to byl nějaký turnaj, tak když tam oba dva dali ten kámen, tak vyhrál prostě jeden z nich. A takhle to je asi nějak jako rozumně nadefinovaná ta hra. Tak ukážeme si, že to přezávorkování v tomhle případě neplatí, tak nechci to x je ten kámen, y nechcou nůžky a z je papír. Tak potom, když hraje tady napřed x plus y, tedy kámen proti nůžkám, tak vyhrál kámen. A když ten vítěz hraje proti z, teda proti papíru, tedy kámen proti papíru, tak vyhrál papír. Na levé straně vyhrál papír. No a na pravé straně tak napřed hraje y proti z, tedy nůžky proti papíru. A to nám vyhrály nůžky. A teď hraje kámen proti nůžkám. Tak to vyhrál kámen. Tedy na té levé straně máme papír a na pravé kámen. Takže tady záleží na tom pořadí, kdo hraje s kým. A už vidíme na první pohled, že toto nebude grupa. Pojďme se podívat ještě na to druhé pravidlo, jestli tady existuje nějaký neutrální prvek, tedy existuje nějaký prvek v té množině m, takový, že pro každý to x z toho mk, když on bude hrát, tak vlastně vždycky prohraje. Tak to vidíme, že známe kámen, nůžky, papír, tak tam nikdo není takovej, kdo by pořád prohrával. No ale tak si to tady ukážeme v té tabulce, tak třeba kámen proti kameni, tak to je kámen, tak to je super. Tak to už máme jaksi dobrý tip. A nebo kámen proti nůžkám, no tak to by ty nůžky taky mohly být, že to Ečko. To je teda to Ečko kámen nebo nůžky. Tak když hraje kámen proti papíru, tak ten papír vyhrál. Takže už víme, že ten papír nemůže být to Ečko, protože kámen vůči papíru tak dává něco jiného než kámen. Tak, co ty nůžky?
Tak nůžky proti kameni, no tak to vyhrál kámen, tak to my nepotřebujeme. My potřebujeme něco, aby tam byly ty nůžky. Tak to jsou tady ty 2 políčka, tak tady mám nůžky, že jo? Tak to by mohlo vyjít. A to je ten papír, ale bohužel ten papír už to není, protože ten nefunguje s tím kamenem. Takže, co kdyby to byly nůžky vůči nůžkám? No, tak to už mám docela slibné, to by ty nůžky klidně mohly být, protože nůžky prohrávají jak proti kameni, tak proti nůžkám. No a teď ten papír, no ale ten papír, tak buď prohraje proti papíru, ale ten už jsme zavrhli tady, anebo papír proti kameni, ale ten kámen už jsme zavrhli tady. No a papír proti nůžkám, no tak to ty nůžky vyhrajou, že? Tak ani ten, takže tady nemáme nic, co by vyhrávalo, nic, co by prohrávalo ve všech hrách. A tady ani neexistuje ten neutrální prvek. No a to třetí pravidlo vlastně ani nemá smysl tady testovat, protože jak můžu najít nějakou inverzi, když ani se netrefím, že jo, když ani nemám to Ečko, do kterého bych se měl trefovat. Ještě jedna důležitá definice pro nějakou grupu je, jestli ta grupa je abelovská nebo komutativní. A řekneme, že grupa, která má nějakou množinu m a je vybavena operací křížek, je abelovská, pokud platí, že můžu pro každé prvky x a y z toho m je prohodit. Tady to je něco třeba, co známe u sčítání, že jo? 3 plus 2 je to stejný jako 2 plus 3, takže sčítání by mělo být abelovská grupa, ale tady to pravidlo, že není nějak samozřejmé a existují grupy, které nejsou abelovské, ale o těch se tady bavit nebudeme, obzvlášť protože jsou nudné. No, oni jsou hlavně komplikovaný, všechno se tam musí řešit, jestli je to přečteno zprava nebo zleva. A myslím si, že tady v tom úvodním videu to ani není potřeba. Tak ukážeme si teda příklad nějaké abelovské grupy. Tak mějme opět nějakou množinu, mějme množinu teda volavka, metro a lev. A to sčítání mezi nima bude definované tak, že volavka plus volavka tak dává volavku, volavka plus metro metro, volavka plus lev je lev, chceš ho vidět v té tabulce, třeba nevím, lev a metro, tak ty mají dát zase volavku. Takhle je to nadefinované a zde vidíme, že to pravidlo je opravdu velmi obecné, že tady už jako přemýšlet, co je tady tohle za sčítání, kde ty objekty jsou úplně nám neznámé, kde to není žádné číslo ani písmeno, jak jsme zvyklí, to je prostě nějaký obrázek. No ale ukážeme, že tady to je teda grupa. Ale to budeme muset teda ověřit v tu definici. Tak to první pravidlo je, my bychom to že museli zkoušet pro všechny ty x, y, z, tedy pro všechny kombinace volávek, meter a lvů. To asi nechám, že jako nějaký domácí cvičení. To je nejlepší, že když dostanete u YouTubeového videa domácí úkol. Já to teda ukážu jenom na jednom nějakým příkladu, tak nechť to x je metro a y je lev a z je taky lev. Tak metro plus lev nám dají volavku. Tady to mám takhle poznačený malými písmenky, malými obrázky, ale myslím si, že to je docela čitelný.
A teď máme vzít volavku a lva. Volavka a lev. A tak to vyhrál ten lev. No a z té pravé strany, tak když vezmu 2 lvy, lev proti lvovi, tak to mi dá metro. A metro proti metru, tak to mi dá lva. Tedy jak vlevo byl lev, tak vpravo je taky lev. Tohle teda není pořád dokázaný, teď bych to měl oskoušet, že pro všechny možné kombinace, ale jak říkám, to vám nechávám, ať si procvičíte. Tak najdeme nějaký ten neutrální prvek, jestli tady existuje. No a tak tady mám třeba tu volavku a volavka mi dala volavku, tak to je fajn. Volavka plus metro to mi dalo metro, no tak to je taky super. A volavka plus lev, tak to mi dalo lva. Tak to máme tu jednu část ověřenou, že jo. Byla tady ta, že ta volavka zleva, když je přičtená k čemukoliv, tak mi to vrátí to, co tam bylo nahoře. Tak to je dobrý tip. A teď to zkusím ještě z druhé strany. Tedy vyberu si volavku a budu k ní přičítat zleva. Tak volavka plus volavka mi dává volavku. Metro plus volavka mi dalo metro. A lev plus volavka, tak to mi dalo lva. No tak to je vlastně super. Neutrální prvek ve sčítání volavky, metra a lva je přece volavka. No a teď se podíváme, jestli ještě existují vždycky ty neutrální prvky. Tedy jestli ke každému objektu já můžu něco přečíst tak, aby z toho byla volavka. No tak volavka, podívám se tady do toho řádku. Hele, tady je volavka, tak co jsem tam měl přečíst? Volavku. Tak dobrý. A obdobně pro ten sloupec, že jo, no tak. To je ta volavka. Tak co mám přečíst k metru, aby z toho byla volavka? Ne. Výborně. Takže když k metru přečtu lva, tak dostanu volavku. No a k lvovi lev, tady je. Lev plus metro je volavka. No a je vidět, že to funguje i z tohohle směru. Tady je ta volavka a tady je taky takhle. Tedy, abych tady to ověřil, že existuje ta inverze, tak musí být ta volavka v každém řádku a v každém sloupečku a to tady je. Tady to vypadá, že jako strašně hloupý příklad, protože si tam vlastně nemám moc co představit, co ty objekty jsou. Ale je to hodně důležitý příklad a vlastně ho všichni znáte a všichni ho používáte. Ale myslím si, že je důležitý to napřed vidět v nějakém obecném tvaru, kde nemáme tu intuici a vidíme, že ta pravidla vlastně fungují jenom sama o sobě. Samozřejmě asi je lepší, když tady to budete používat někde, tak ty symboly trochu pozměnit. Tedy místo všech volavek já dám 0. Místo všech meter já dám 1. A místo všech lvů dám 2. No tady to ale známe. Tady to je, jak fungují zbytky podělení 3. Tak třeba 1 plus 1 je 2, zbytek podělení 3 je 2. 2 plus 1 je 3 a zbytek podělení 3 je 0.
2 plus 2 je 4, ale zbytek podělení 3 je 1. Tedy ty zbytky, tak to se učilo, že někde asi ve 3. třídě a z nějakého důvodu všude se tam kreslí obrázky, že kolik koláčků se dá rozdělit na kolik dílů, ale když se dělají zbytky, tak se téměř vlastně nikdy se že nedělají s volavkami, metrem a lvy. A přitom je to vlastně to stejný a vidíme, že tady teda zbytky podělení třeba tvoří nějakou grupu, což už se najednou zdá, že to je nějaká vysokoškolská matematika, ale pořád jsou to jenom ty věci, co známe věčnost. Dobrá, tak pojďme na další definici. Mějme nějakou grupu G, která má tu množinu M a má tu operaci hvězdičku. A mějme nějakou podmnožinu N té množiny M. A řekneme, že pokud N a ta operace s hvězdičkou tvoří grupu, tak potom to háčko, tady tu dvojici, nazveme podgrupou G. Tady je nějaký motivační obrázek, tak mějme třeba o zbytky podělení 12, což je vlastně hodinový ciferník. No a tady je ten neutrální prvek, zase ta 0, půlnoc, že jo? A tak vezmeme si tu podmnožinu třeba jenom jako tu 0. No tak vidíme, že 0 a v té množině mám jenom 0, tak 0 plus 0 je 0. 0 je tam inverzník sama k sobě, takže samotná 0 mi vytváří sama o sobě podgrupu. No a další jednoduchý triviální příklad je, že celý ten ciferník, tak když celý ten ciferník tvořil grupu, tak celý ten ciferník taky musí tvořit podgrupu, že jo? Ale pak jsou nějaké netriviální příklady a ty jsou tady tak nějak vyobrazené jako různé podciferníky. Tak asi třeba, když vezmu 0 a 6, tak 0 plus 0 je 0, to mi tady leží. 0 plus 6 je 6 a 6 plus 6 je zase 12 a to je 0. Tedy 0 a 6 spolu tvoří podgrupu té 12. Tak jaký si tady dál vybereme třeba ten červený čtverec. 0, 3, 6 a 9. Tak 3 plus 6 je 9, tak to jsem z té množiny pořád nevyskočil z toho Nka. Tak co tady dál? 6 plus 6 je 12, tak to je v pohodě. 9 plus 0 je 9. Dobrý. A 9 plus 9, to je 18 hodin, že jo? Tak 18 hodin je zase 6. No tak to jsem taky nevyskočil. Zbývá mi tu ještě něco jiného. 9 plus 3 ne, tak 3 plus 9, tak to je 12. Takže 0, 3, 6 a 9 mi také vytváří podgrupu. A můžete si zase sami vyzkoušet, jestli třeba 0, 2, 4, 6, 8, 10, 0 také vytváří podgrupu a vidíte, že jo. A další definice. Mějme nějakou podgrupu H té grupy G. Tak v tomhle případě tak si vyberu, že tady tu 0, 3, 6, 9, ten čtvereček. A mějme nějakou relaci, že relace, to je laicky řečeno být ve vztahu. Tedy ta relace je, že x a y jsou spolu v té relaci právě tehdy, když x plus inverze k y leží v háčku.
A třídy ekvivalence podle této relace R, což je množina takových y z toho celého Gčka, že to y můžu napsat jako x plus nějaký h z té podgrupy h, tak tady tuhle třídu ekvivalence nazveme jako set. Co to teda je? Tak tady to je nějaká ta podgrupa a ty kosety, to budou ty podgrupy, ale budou posunutý trochu. Takže třeba 1, 4, 7, 10. Nebo 2, 5, 8, 11. A uvidíme hned za chvilku, co to teda je. Tady to, co ty kryptické symboly. Tak první tak tam je ta inverze, že jo. Tak se běžně značí ten inverzní prvek vůči té operaci. Já jsem to přeznačil jenom, aby to bylo jaksi pro nás lépe pochopitelné, že to je něco jako mít ten mínus. A teď si tady vezmeme třeba tu 1 a 4. A tu 1, tak tu já můžu napsat jako ten prvek 0 plus 1. A tady tu 4 já můžu napsat jako 3 plus 1. Tedy a obdobně, že tu 7, tak já můžu to napsat jako tenhle prvek plus 1. Takže v tomhle případě by to bylo, že to y, tak já ho můžu napsat jako 1 plus cokoliv tady z tohohle z té podgrupy. Takže 1 plus 0 nebo 1 plus 3 nebo 1 plus 6 nebo 1 plus 9. Tady to by byly ty háčka, že jo, tady ty zelený kolečka. No, já bych měl ještě asi, že jo, ukázat, že tady tohle bude nějak ta relace, že opravdu tady ty modrý jsou spolu v tom vztahu. No a my tady říkáme, že jsou spolu ve vztahu x plus y právě tehdy, když x a inverze k tomu y bude v tom háčku. Tak než to x je třeba tady ta 4. A to y je 1. Tak takový ten první pohled by byl, že jo, 4 minus 1, tak to jsem tady na té 3. A to by měla být nějaká naše intuice. My teď to teda ještě ukážeme trochu z jiného pohledu, protože tady to je sice moc pěkná intuice a v těch zbytcích to takhle funguje, ale jak jsme viděli, že u těch volavek, tak my vlastně nemáme nic jako minus 1, my máme jenom ten inverzní prvek. No dobrá, co je teda inverzní prvek k té 1, což je ten náš y? No 11, protože 1 plus 11 je půlnoc. A teďkon se podíváme, kam dopadne, že jo, 4 plus 11. Tak 11 hodin plus 4 hodiny je 15 hodin. Tak to jsou 3 hodiny. Vidíte, že jsme dopadli přesně, že jo, do té podgrupy. No a obdobně můžeme se podívat třeba, že to bude fungovat naopak, že když si zvolím jako to x tu 1 a y4, tak inverze ke 4 je 8, protože 4 hodiny plus 8 hodin je 12 hodin. No a 1 plus 8 je 9. Takže i tady mi to bude fungovat. A samozřejmě asi bych to měl ověřit pro všechny ty prvky.
které jsou tady takhle posunutý. A taky není úplně jasný, že by měly existovat nějaký ty třídy ekvivalence. To nechám teda asi také jako domácí úkol. Je to vlastně jednoduchý, prostě se musí ověřit, že ta relace R je reflexivní, symetrická a transitivní. No tak reflexivita je jasná, že 1 a inverze mám přečíst inverzi k tomu prvku, tak to je vždycky 0, že? A to bude platit tady pro tu relaci naprosto obecně, naprosto jednoduše, prostě když si vezmu nějaký prvek třeba 8 a mám k tomu přičíst inverzi k 8, tak to je z definice rovnou ten nulový prvek, ale nulový prvek je vždycky v té podgrupě. No tak to je v pohodě, že to je symetrický, no tak teď jsem to ukazoval pro ten jeden příklad a transitivita, tak to je jednoduchá, tak ani nebudu ukazovat. No, možná tady tohle je hezký obrázek, ale není to tak dobrý vhled do toho. Tak já to ještě ukážu na jiném příkladě. Představme si, že máme teda nějaký binární prostor, tedy nějaký 2D prostor a ta podgrupa, co tam je nějaká přímka, která prochází tím počátkem. Tady to se dá ukázat, že je opravdu ten podprostor a takových je to, že někde je to uzavřený na to sčítání, je tam ten nulový prvek. Ke každému vektoru v tomhle směru existuje, že nějaký tím opačným, takže je sečtu a jsem zase na nule. A pak mám nějaký afinní prostory, to jsou prostory, které jsou takhle posunutý. Ty můžou být posunutý různě. A tady to by měly být ty kosety. Tak já si vyberu tady ten modrý a zaměříme se na něj víc do detailu. Tak tady si vezmu nějaký dva body x a y. A když já vezmu ten bod x a odečtu to y, tak já se dostanu zase zpátky na ten červený. Na tu červenou čáru. To tu ještě teda rozkreslím trošku jinak. Co jsem udělal teď, tak já si vezmu tady ten vektor, který je kolmej a ten posunutý prostor a odsud, že já ten y, tak já ho můžu dostat jako jít na tuhle čáru a tady být na téhle čáře a posouvat se tímhle směrem a ten zelený tak můžu získat tak, že půjdu sem a budu se posouvat směrem dolů. Jo, ta červená zelená čára nemusí mít stejnou velikost. Téměř ani nikdy nemají, to tady jenom tak vyšlo tím, jak to kreslím, že v nějakém tom malování. No a že opravdu bych se měl dostat, že jsem zpátky na tu červenou čáru, tak to by mělo být tady vidět, protože to x má tady tady tu kolmou vzdálenost stejnou jako to y. Takže když já přičtu to x a pak odečtu to y, tak já odečtu tady tu kolmou vzdálenost vždycky a tím se už automaticky musím dostat tady na tu čáru, na tu červenou, do té podgrupy. Protože tady to je ten posun a pak tady mám někde, že se mi to šmrdlá, že na téhle rovnoběžce, což jsou že ta červená, zelená, ale to mě vlastně úplně jako moc nevzrušuje. A tady je to potom vidět, že jo, tady je ta modrá, tak já když tady půjdu, že s minus y na tu druhou stranu, tak to je jako jít sem, že jo, po té zelený a jsem takhle dolů a tady mám ten x minus y.
No a zároveň tady je potom vidět, že co by mělo být to háčko, tak to háčko je tady ten vektor v té podgrupě. A teď jakýkoliv y zde na té modré čáře, tak já ho můžu napsat tak, jako x plus to h. Tedy to x je nějaký posun a to háčko, tak to je nějaký vektor, který mi to jenom posouvá po té jedné čáře. No a tady tohle ale známe z té lineární algebry, teda jestli jste měli lineární algebru už. A to je, že tu přímku my můžeme napsat jako partikulární řešení plus span toho homogenního řešení, ale to homogenní řešení je v tomhle případě ta podgrupa, protože to homogenní řešení vytváří podprostor, ale podprostor je ve skutečnosti podgrupou. Tedy jakýkoliv potom v tom afinním prostoru, jakýkoliv vektor já můžu vytvořit jako partikulární řešení plus nějaká kombinace těch vektorů z toho homogenního řešení. No a teď se dostáváme k tomu Simonově slibu. Mějme grupu G a nějakou množinu C. Je dobré si všimnout, že to C nemusí vůbec být grupa. Je to prostě nějaká množina. Říká se jí barvy. A barvy, protože to bude dělat že nějaké obarvení. Ale může to být cokoliv. Že? Může to být zvířátka, může to být čísla, může to být cokoliv. A mějme zobrazení, který těm prvkům z té grupy G přiřazuje nějakou barvu. A velmi v uvozovkách barvu. A tady je to nakreslený jako barevně, ale může to být cokoliv. A řekneme, že to ρ splňuje Simonův promis, pokud platí. Existuje nějaká podgrupa H té grupy G taková, že ρ je konstantní na každém jejím kosetu a ρ dává různé hodnoty pro různé kosety. Tedy každý koset má jednotnou barvu a v celém tom kosetu není nic, co by mělo jinou barvu. A zároveň dva různé kosety mají různé barvy. No a potom říkáme, že to zobrazení ρ skrývá tu podgrupu H. No, tady tohle je důležitá vlastnost a až se jednou dostanete někdy ke kvantovým počítačům, tak tady to je přesně, co ty kvantové počítače umí řešit. Tak tady je jasný, že najít, která je ta podgrupa, protože máme ten obrázek. Ale tady to je jenom nějaká jako ukázka. Ale ten Simonův slib je, že tady tohle prostě existuje, ale my nevíme, jak to vypadá na tom obrázku. Stačí jenom vědět, že to ρ je konstantní na každém tom kosetu a je různé v těch různých kosetech. A my nevíme, že tady, jaký by to byl ten podprostor, jestli by to mohl být ten, co povede tudyma, nebo ten, co povede takhle. Prostě víme jenom, že to tam existuje někde a nikdo neví kde. A když máme kvantový počítač, tak ten nám tady tohle je schopný vyřešit v polynomiálním čase. A třeba takový Shorův algoritmus na rozklad prvočísel, tak ten to právě využívá, že rozložit číslo na prvočísla je ekvivalentní k řešení nějakého problému skryté podgrupy. No a to je vlastně u těch kvantových počítačů vlastně jejich velká slabina, že my potřebujeme napřed vědět,
jestli něco ten Simonův promis opravdu splňuje. To se musí dokázat a to by mělo být motivací pro vás. Studovat kvantové počítače a studovat grupy a podgrupy, ať jste schopni potom co nejvíc problémů přeformulovat na hledání skryté podgrupy. Já vám děkuji za pozornost a těším se někdy na shledanou.